Už 37. ročník festivalu setkání divadel malé jevištní formy proběhl v prostorách kulturního zařízení města Valašské Meziříčí. Do soutěžní přehlídky se přihlásilo celkem 11 amatérských divadelních souborů z Čech a Moravy. Máme tady soubory z Ostravy, z Frýdlantu nad Ostravicí, pak také tři místní soubory z Valašského Meziříčí, ale také například Matadory soutěže Lahor Sound System, kteří jsou původně z Hranic, tak se přestěhovali do Prahy, ale také tady soutěží. Já jsem velmi zvědavá na ty tři soubory tady od nás z Valašského Meziříčí, jak se jim to podaří, protože tolik souborů se nám tady nikdy ještě nepředvedlo. Právě vystoupení zástupců Valašsko-meziříčské divadelní scény vyvolalo velký divácký zájem. Sami herci přitom neskrývali ambice zabodovat především u publika. My hlavně nechceme budovat u poroty, my chceme bodovat u diváků, takže naším cílem je, aby se diváci trošku pobavili. Já si konkrétně myslím, že porotě se to líbit nebude a to bych chtěl. Meziříčský soubor Zatmění si vybral pro letošní ročník festivalu hru s názvem V úplňku. Příběh se odehrává v jednom divadelním baru ve chvíli, kdy na jevišti probíhá představení, ve městě je vojenské cvičení a na obloze měsíc v úplňku. Ta hra je ještě zvláštní tím, že bude na baru celá. Ona nebude v sále, ale celá se odehrává tamhle na tom baru jevištním. Jevištním teda ne úplně, ale na baru. Takže diváci budou sedět tam, jak jsou ty stoly? Jo, budou tam sedět diváci. Kdo se tam vejde, tak se tam vejde a zbytek se tam nevejde. Na nově udělovanou cenu Josefa Fabiana, tedy cenu diváků, nakonec žádný z domácích souborů nedosáhl. Za představení Pekaři si ji odvezlo U divadlo z Kopřivnice. Na celostátní přehlídku Šrámků v písek porota doporučila inscenaci Volby v podání divadelníků z Nového Jičína.